Ahoj. Ahoj. Garmin Lily 2 jsou za mě ty nejkrásnější dámské chytré hodinky od Garminu a tak nějak silně připomínají ty klasické. Oproti první generaci ale získali bezkontaktní placení, no a ten design ten je ještě umocní na druhou. Možná si říkáte, proč tady není Matěj nebo Filip a je tady místo toho Agáta, tak je to z toho důvodu, že samozřejmě hodně připomínají ty klasické a jsou to dámské hodinky, tak dává smysl si pozvat někoho z našeho druhého kanálu a to je hodinky 365 klasik. Ale to už bylo tak nějak všechno z úvodu, ten na to jdeme pořádně. Značka Garmin vlastně vznikla tak, že se začala starat nebo zajímat o GPS technologie. Je skoro až zvláštní, že prostě vytvořili zařízení jako třeba Garmin Lily 2, který vlastně nemá žádný GPS přijímač. Tyto hodinky ale tak nějak nesází na to, aby byly pro sportovně založené uživatele, ale fakt sází jenom na pěkný design. Ještě než se pustíme na samotnou recenzi, pojďme se podívat na pár věcí, které byste o Garmin Lily 2 měli opravdu vědět. Za prvé, jak už jsme tady zmínili, opravdu hodně připomínají klasické hodinky. Dělají se v šesti verzích, z toho čtyři klasické a dvě takové standardní. Ty klasické trošku drahší, mají navíc NFC placení. Co je za mě super, tak od první generace se přešlo k jinému materiálu a to, že se změnil plast na líník. A co je další, tak se vylepšilo také s ním až topové frekvence, kde už nemáme Elevate 3, ale Elevate 4. A tak jak jsme si bavili na začátku, už na to fakt pořádně. Když se podíváte na design Lily 2, tak vás jako první rozhodně oboutá jejich skla. Tady to není atypické tak nějak pro nabídku Garminu, ale myslím si, že pro celý trh chytrých hodinek, protože si myslím, že žádná jiná značka toto snad nikdy ještě nepoužila. Co je zajímavé, tak já jsem si vždycky myslel, že to zrovna se vytváří přímo na číselníku nebo na displeji, ale co je zajímavé, tak je to vlastně přímo v tom sklíčku, kdy si myslím, že se to dělá nějakou gravírovací technologii. Co je za mě super, tak vlastně tímto se snaží vytvořit tak nějak vzhled těch klasických hodinek, protože když klasické hodinky chtějí vytvořit zajímavý design, tak mají jednu velkou možnost oproti těm, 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 chytrým a to je, že může udělat zajímavé vzorování číselníku. Vzhledem k tomu, že chytré hodinky tam mají display, tak prostě musí vymyslet nějaký jiný způsob, jak vytvořit zajímavý design a myslím si, že Garmin si s tím tak nějak hezky pohrál. Za mě osobně vypadá to moc dobře a myslím si, že tím fakt vybočují napříč tou celou nabídkou. Co mi přijde ještě super, tato vytváří nějakou ojedinilost, protože pro každou variantu Garmin Lily 2 se to zhodování liší a myslím si, že ta jedinečnost je to správné slovo, které bych tady zvolil a nejen jedinečnost, ale i trošku taková, takový pocit nějaké prémiovosti, což trošku napomáhá i změna materiálu. Původní generace vlastně měla plastové tělo, když to tady se přišlo na hliník. Stále ty hodinky jsou ale velmi lehké, 24 gramů. Dominik říkal takovou berličku, že jsou to vlastně dvě 20 koruny a jedna 10 koruna k tomu, takže ty hodinky se opravdu lehoučké a možná to působí trošku lacině, když ty hodinky vezmete do ruky. Ale za mě musím říct, že po nějakých dvou týdnech, co jsem je nosila, já jsem o těch hodinkách prakticky nevím viděla. Jsou neskutečně pohodlné na zápěstí a k tomu samozřejmě napomáhá i jejich velikost, protože průměr toho pouzdra je nějakých 35 mm, což je opravdu málo, ale pro naše útlé dámské zápěstí je to vlastně úplně ideální. Tloušťka je potom nějakých 10 mm, takže krásně se vejdou i pod nějaký třeba rukav, košile, šatu, čehokoliv. Co mi přijde rozhodně super, tak se konečně upustilo od toho atypického uchycení řemínku, protože předchozí generace vlastně měla dva šrouby, které se kontra a tím se vlastně uvolnil ten, ta stěžejka, vyměnil se řemínek za mě hrozně složité. A co bylo nejhorší, tak vlastně tím, že původně to pouzdro bylo plastové, tak ty šrouby byly pochromované a když jste na to strčili ty šroubováky a otáčeli jste, tak se často stalo to, že se ta barva jednoduše, než že servala, jak je, to, jak, je to správné slovo, sedřela, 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 sedřela se. Tekom se přešlo na za mě o hodně systém Quick Release, kde vlastně tam máte takový zobáček ve stěžejce, ten ho potáhnete a máte řemínek vyměněný víceméně za dvě vteřiny, tři vteřiny, nějak tak. Co mi ale přijde jako trošičku blbé, kdybych mohl, říct, kdyby se, když se přichází na systém Quick Release, tak většinou takové, je to spojené s takovým fajným slovem a to je univerzálnost, že vlastně můžete vyměnit ten řemínek z jakýkoliv jiný a nemůžete být přímo o značka Garmin. Ale Lily 2 má vlastně dost atypickou šířku toho těch, těch nožek a to je 14 mm, takže tam jako fakt musíte kopit přímo asi řemínek na Garmin Lily 2. Myslím si, že vyloženě asi nemusíte, protože i na trhu nějaké další značky nabízí tento rozměr, ale je pravda, že určitě větší nabídka je v těch vyšších číslech. Na druhou stranu oproti jedničkám je tam možnost měnit ty řemínky a přizpůsobit právě i našemu šatníku o mnoho větší. Co musím ještě dodat, tak mně přijdou opravdu hodně zajímavé ty nožky, které prostě vystupují tak agresivně z toho pouzdra. Mě to připomíná nějaké vidle od nějakého čerta, nebo, nebo, já nevím. Vím, že je to takové hodně atypické, že jsou fakt hodně agresivní. A řekl bych, že vzhledem k tomu, že se Garmin snaží nějaký minimalistický vzhled, tak vlastně ty nožky to narušují, ale přijde mi, že to narušují takovým nějakým jako dobrým futuristickým způsobem. Já nevím, přijde mi to tak jako působí tam tak industriálně ty nožky, ale mě osobně se to jako fakt hodně líbí. Trošku jo, ale na tom zápěstí to vypadá fakt jako moc pěkně a hlavně to krásně kopíruje to zápěstí, takže já jsem s ním taky naprosto spokojená. No a když už jsme u těch nožek, tak musíme zmínit, že teda celkem šest variant, z toho čtyři jsou buď na nylonu, který je u Garmin Lily úplnou novinkou, anebo jsou na koženém řemínku. Právě tyto varianty jsou označené jako klasik a z nich se dá právě i platit. No a pak jsou ještě dvě varianty, které jsou většinou na silikonovém řemínku. Ty jsou trošku levnější, ale bohužel už nemají tu NFC službu. Mně přijde trošku škoda, že jsou vlastně rozdělené ty verze na klasik a tu základní, a samozřejmě je dobře, že se přišlo z toho plastu na hliník, ale možná by bylo ještě trošku lepší, kdyby se to rozdělilo, že ta základní verze by používala ten, řekněme, lacinější nebo lehčí hliník a třeba ty klasické verze by měly za mě o dost prémiovější ocel. A zároveň by to trošku dodalo těm hodníkám i váhu, protože já osobně jako nějakou lacinost a prémiovost rozděluji jako podle toho, jak cítím tu váhu té, té, věci a přijde mi, že jako ta váha je spojená právě s nějakou exkluzivitou, takže možná by ta oce byla dobrá volba, ale o tom může pozdě. Prostě to bude možná, říct, třeba, možná trojky. Třeba. <laughs> <laughs> možná. U displeje byla použita LCD technologie, přičemž rozličení je 240x201 pixelů. Já musím Garmin pochválit za to, že použije tady tu technologii černobílého displeje, protože to absolutně nenarošuje celkový ten koncept hodinek, kdy se snažili o ten minimalismus. Kdyby se tam dali nějaké barvy, možná by se mohl, by se možná by mohl stěžovat, že ve 21. století najdete chytré hodinky, které používají černobílý displej. Jo, možná je to takový argument proti, ale za mě osobně je to spíše plus, že použili ten černobílý displej a fakt se mi hodně líbí. Na té přední straně ještě ve spodní části najdeme dotykové tlačítko, které já osobně ty tlačítka nesnáším, protože přijde mi, že jsou takové jako hodně náladová. Někdy to člověk klikne, zareaguje to, někdy zase ne. A lidva si myslím, že není tak nějak výjimkou, ale o tom si asi povíme víc tady, nebo poslechneme více o ragáty. Já jsem opravdu vděčná, že tam to tlačítko je, že tam je aspoň nějaké tlačítko, protože se přiznám, že jsem přesně ten uživatel, kterému vyhovuje, když má volbu buď tlačítka nebo displej, nebo nějaká aspoň kombinace. V tomhle případě ty hodinky můžete ovládat pouze tím dotykem a samozřejmě to přináší určité úskalí, především když máte mokré ruce, zmrzlé ruce, nedej bože rukavice, pak jste úplně v podstatě v haj. A to je vlastně velká nevýhoda tady těch dotykových displejů. Já ale na druhou stranu souhlasím úplně s tím, že je perfektní, že použili ten černobílý displej. Vůbec mi to nevadilo, vůbec mi ty barvičky nechyběly. Vlastně ty hodinky jsou tak minimalistické a vlastně z nich chcete získat jenom tak málo údajů, že vlastně by ty barvy asi i narušovaly ten styl hodinek a navíc si myslím, že by to ještě trošku narušovalo i samotnou čitelnost, která už je popravdě tak trošku na hraně. A to z toho důvodu, že právě ten krásný, ta krásná struktura, která je na tom sklíčku, je opravdu perfektní, Až do chvíle, kdy potřebujete na těch hodinkách něco vidět, třeba v určitém osvětlení nebo v určitém uhlu. Ty pozorovací úly jsou prostě někdy trošku uh, takové zavádějící, uh, to je možná trošku slabé označení, uh, s tím, že pokud si zapomenete třeba přepnout do vyššího jasu, tak třeba na přímém slunci, pravdě na těch hodinkách nejde téměř nic vidět a musíte na to myslet. Sice tam je nějaká automatická detekce. detekce uh, okolního světla, mě to teda jako nefungovalo asi tak, jak si Garmin představoval a když jsem teda zapomněla si přenastavit ten jas, tak jsem nebyla schopna ani spustit tu aktivitu, protože jsem zkrátka na těch hodinkách nic neviděla. Ale pokud s těma hodinkama se už naučíte pracovat, naučíte se s nima žít, víte, jaké jsou trošku slabiny ale líbí se vám právě ten design, tak si myslím, že všechno tady toto se dá vlastně nějakým způsobem dopředu odbourat a můžete s nima být úplně v pohodě. Teď se snažila říct aspoň něco pozitivního. Že? A já jsem. <laughs> ano, je to tak. Každopádně, <laughs> čitelnosti a třeba toho jasu, tak myslím si, že ten jas je vykompenzovaný jako fakt dobře, že ty hodinky mají silné potvícení, které to reguluje, nebo je schopno kompenzovat okolní světlo, ale problém je právě to zorování, jak si říkala ty. Co je potom velká škoda, nebo ještě to automatické právě, myslím si, že to je něco, co z klasického světa asi úplně neznáte, ale může to potom řešit třeba nějaká aktualizace, která Garmin na tom zapracuje, ví, že tam je prostě jako slabé místo těch hodinek a vylepší to. Co je možná ještě trošku škoda, tam my jsme si při používání všimli, že vlastně nedá se vypnout vibrační odezva, kdy vlastně vy něco kliknete, a hodinky zavibrují zpátky. Což pro někoho může být fajn a obzvlášť u takových hodinek, kdy si člověk není jako jistý, jestli to kliknul, protože já osobně nemám úplně uspůsobenou ruku na to, abych ty hodinky používal. Můj prst víceméně jako překryje asi tak 90% těch hodinek, takže za to vibrační dozvu vlastně jsem trošku rád, protože že jsem aspoň něco klikl, ale zároveň jako za mě velká škoda, že se to nedá vypnout a možná je to právě něco dalšího, co se dá vyřešit potom skrze další aktualizaci. Možná podobně jako třeba to, že se nedá vlastně vůbec vypnout ten dotyk toho displeje, protože když třeba máte nějakou aktivitu a omylem zavadíte, tak si tu aktivitu třeba můžete nějak narušit nebo posunout si třeba nějakou obrazovku, což je taky docela nevýhoda. Jo, to je ale obecně jako velké úskalí u hodinek, které nemají třeba aspoň nějaké dvě boční tlačítka, protože třeba, když třeba máte Venu 2 nebo Vivo Aktiv, tak ty vlastně stopují a spouští tu aktivitu skrze vrchní tlačítko. Lily 2 má všechno řešené dotykově, takže třeba když jdete do vody, už jako do bazénu, tak tam si myslím, že je úplně nejnebezpečnější místo, mm -hmm. ano třeba v horách, když máte rukáv, tak to je taky jako další. Skalí. Když vyšla první generace Lily, tak jsme s Matějem tady řešili, že možná trošku škoda, že ta v té době ještě sport verze, která je taková nějaká jenom základní, nemá pojmenování, takže třeba neměla gps a ta klasika, která byla předtím, tak třeba nemá NFC placení. Ta gps tam stále není, ale tak nějak časy se změnily a musím říct, že tu gps tam vlastně vůbec nepotřebuju. Z jakého důvodu je to jednoduché? GPS by jenom zbytečně zvyšovala cenu těchto hodinek a na druhou stranu tyto hodinky nejsou koncipované pro uživatele, kteří běhají někde v těžkém outdooru nebo jsou to jako obecně vrcholoví sportovci. Spíše, když se podíváte na propagační video Lily 2, tak vidíte, že to směřování je tak nějak ke starším ročníkům žen, čímž nechci nikoho urazit. Já vím, že i starší ročníky žen by mohly sportovat, ale jde vět, že tam je spíše cílený do nějakou jógu, fitness, sem tam nějaká procházka nebo třeba běh a k tomu vám bohatě stačí GPS z telefonu. Takže to vlastně funguje tak, že když chcete sportovat, tak máte u sebe telefon, ta můj telefon vlastně sbírá data ohledně vaší polohy a posílá to do hodiny, kde potom vidíte veškerá data o tom, jaké máte tempo, jakou máte vzdálenost a všechno ostatní. Kdybyste ten telefon sebe neměli, tak se vlastně využívá akcel akcelerometr, který to počítá na základě pohybu vaší ruky, který násobí potom délku vašeho kroku. Samozřejmě, že toto je fakt takový spíš odhad než jako měření, takže počítejte s tím, že to buď to brutálně podměřuje nebo brutálně nadměřuje. Není to úplně přesně jako třeba GPS. -ka. No a tím už jsme naznačili, že ty hodinky opravdu nejsou outdoorové a z toho důvodu tam není i spousta dalších snímačů, jako třeba gyroskop nebo teploměr. Je tam opravdu ten akcelerometr, jak zmínil Dominik, a samozřejmě také snímač na měření tepu a případně o krve. Když jsme u toho snímače, tak je tam použita Elevate 4, což není nejnovější snímač od Garminu, protože třeba na Fenixu 7 Pro najdeme Elevate 5, který je potom připravený na měření teploty kůže či EKG. Tady, že použili Elevate 4, mi dává zase absolutní smysl, protože přeci jen jsou to hodinky té cenovkou na ani 6000 korun a vůbec mi nedávalo smysl, že by měli stejný snímač jako třeba Phoenix 7. Takže nepočítejte s tím, že by tam potom počase bylo to EKG nebo teplota kůže že je tam čistě jenom ten tep a okysličení. Jedna z důležitých věcí, která nás samozřejmě při výběru chytrých hodinek zajímá, je výdrž baterie. Popravdě u Garmin Lily 2 se toho oproti předchozí generaci moc nezměnilo. Pořád vydrží zhruba nějakých pět dnů. Při mojí zkušenosti to vydrží zhruba týden, s tím, že jsem je využívala spíše pasivně. Byla jsem s nimi jednou na horách, a asi dvakrát nebo třikrát jsem s nimi měla doma nějaké hodinové cvičení. Občas jsem si přečetla nějakou notifikaci a především jsem mi používala na čas, tak jak jsem zvykla u hodinek. A ještě teda musím dodat jednu důležitou věc. Měla jsem nastavený jas na opravdu to minimum. Jakmile jsem si to zkusila jen tak jako pro zajímavost nastavit na vyšší jas, tak ta výdrž baterie se jako snížila opravdu rapidně. Pak jsem se dostala třeba na nějaké tři dny. Mm -hmm. Takže záleží, jestli prostě bude zima nebo leto. V letě se budou vybíjet více, protože budou kompenzovat jas a v zimě trošku méně. Ono to zní jako vtip, ale ono to je jako je realita v takových hodin, které používají právě tady ten ten typ display, kdy není transflektivní, co znamená, že nevyužívá slouží paprskou k vlastnímu prosvícení. Já jenom k tomu, že Agi říkala, že vlastně sportovala nějak, byla na horách, a vlastně i Garmin přímo u výdrže baterie má nějaký seznam maximálních hodnot, které můžete mít u určitých jako kategorií, co by mohlo vybíjet ty hodinky, jako třeba, že můžete během dne přijmout až 50 notifikací, můžete vlastně mít 550 gest během dne, jednu hodinu mimo dosah Bluetooth. Možná si říkáte, proč by vlastně jako mělo být důležité, že to mimo dosah Bluetooth. Je to z toho důvodu, že když hodinky nejsou spárované nebo nejsou v dosahu Bluetooth telefonu, tak neustále vyhrávají ten telefon a to rapidně žere baterie, takže by to mělo být maximálně tu hodinu denně. Já jsem se potom ještě díval těch 550 gest za den, kolik by to zhruba mělo jako vycházet, tak i kdybyste se na čas podívali každé 2 až tři minuty, což si myslím, že i pro jako nějakého úsilí člověka je dostač, dostačující, tak by se ty hodinky měly právě jako vydržet aspoň těch pět dnů, což je za mě úplně v pohodě. Když se podíváme na lifestyleové funkce, tak je to takový ten klasický Garminovský balíček. A to je, že tam máme samozřejmě během dne měření tepové frekvence každou vteřinu, což si myslím, že oproti konkurenci je velký plus, protože některé chytré hodinky od konkurence třeba vydrží o něco déle, ale mají prostě měření tepu každou minutu, což za mě není úplně dostačující, protože potom data jsou značně zkreslená. Během dne to také můžeme měřit vlastně pravidelně pulzní oximetry, to znamená krve, máte tam měření stresu, měření kalorií, ať už aktivních nebo pasivních. Máme tam vlastně měření počtu kroků a také vám to monitoruje váš spánek. Přičemž spánek to pozná vlastně veškeré spánkové fáze, jako je lehký, hluboký i REM fáze a dokonce to ohodnotí na stupnici od 0 do 100. Kdy vlastně poprvé v řadě to máme přímo v hodinkách, takže uvidíte hned ráno, jak jste se vyspali a dokonce je to součástí také ranní zprávy, kdy vám hodinky řeknou hned po probuzení, jak moc jste se vyspali, jak dlouho, jaký jste měli poměr fází, jaké máte hodnocení spánku, jaké to třeba bude počasí, dokonce to nakonec řekne i nějaký citát. Za mě osobně Garmin lily jsou takový jako lifestyleový základ, co mi přijde je ještě fajn, teda vlastně máte funkci body battery, která vám vyjadřuje na stupnici zase od 0 do 100, jak moc jste nabití, nebo já nevím, dosti jak baterka v telefonu, jak moc jste nabití na základě vašeho stresu, spánku, sportovních aktivit a jiné. Musím říct, že ta rání zpráva mě vždycky ráno potěšila, takže to je úplně superová věc. <laughs> Zaměření těchto hodinek dost vyjadřují samotné sportovní aktivity, které v hodinkách najdeme. Je to třeba běh, chůze, pilates, yoga, plavání v bazénu, různé tance nebo třeba hýt. Po ukončení aktivity vám hodinky řeknou vše o čase, tempu, srdečním tepu a po vyhodnocení trasy dokonce i o převýšení. Podle běžických aktivit jsou pak hodinky schopné odhadnout i vaše VO2 Max. Asi největší novinkou z hlediska chytrých funkcí u Garmin Lily 2 je rozhodně NFC placení. To, jak už jsme říkali, tak najdete pouze u verze Classic. Jak to poznáte? Jednoduše máte buď to kožený řemínek nebo nylonový řemínek. Pokud tyto hodinky mají jeden z těchto typů řemínků, tak dokážou platit. Pokud mají silikonový, samozřejmě myslím jako v e-shopu, ne u někoho, ten si to mohl třeba vyměnit za silikon, tak pokud mají v základu silikonový, tak NFC placení nemají. Co je za mě ještě další taková chytrá feature, kterou mám rád, tak je samozřejmě olerání hudby z telefonu, kdy máte puště hudbu v telefonu a můžete to vás přímo z hodinek, co je třeba praktické, pokud zrovna běžíte a nechcete vytahovat telefon, tak prostě najdete na widget hudby, překliknete to, přidáte hlasitost a tak dále. Samozřejmě nemůžete mít přímo v hodinkách nějaké stažené skladby, protože hodinky na to nemají přizpůsobené úložiště. Co je fajn, tak pokud hodinky zradíte, tak máte takovou tu klasickou funkci a to je najdíme hodinky a pro šikovnější uživatel máme dokonce i najdí můj telefon. Ne, ne pardon, obráceně. Najdi, najdi, můj telefon, to se používá většinu času a pro šikovnější lidi potom ještě najdíme hodinky. To znamená, že to vlastně volá z telefonu a začnou vybrovat hodinky. Myslím, že velmi užitečnou funkcí je také detekce nehody nebo pádu. Takže když hodinky zaznamenají, že jste sebou někde švihli a asi jste úplně nechtěli, zrychlil se vám tep a podobně, tak hodinky jsou schopné, pokud máte teda u sebe telefon odeslat přednastaveným kontaktům vlastně SMSku s vaší polohou. Já bych jenom ještě podkl, že to není na základě tepu, ale hlavně jako na základě akcelometru, který zaznamená jako silný, silný náraz. Takže jako pokud se vám zvýší tep, nemůžete myslet, že by to neposílalo sms vaší mámě, že se vám něco stalo, ale, ale A, že to hlavně jako na základě no, toho. pokud toho se skutalíte ze schodu, tak předpokládám, že se stejně zvýší ten tep, ale ano, v tom případě se vaší mámě odešle sms <laughs> Tak já se vrnu na nějaké zhrnutí. Tyto hodinky za mě osobně rozhodně nejsou pro mladou ženu. Proč? Protože Apple Watch, když je srovnáte, tak jsou Maximálně chytré. Jsou to i designové hodinky, protože Apple za tu dobu se staly tak nějaký designovým prvkem a myslím si, že pro mladou ženu, tak hodinky úplně nejsou, že vůli tomu jak vypadají. Spíše tak nějak odkazují na klasické hodinky, když tam máte ty výrazné nožky, jsou malé. To zorování klíčka si myslím, že pro mladou ženu úplně není. Samozřejmě, pro tu starší ženu je to naprosto dostačující zařízení, protože řekněme vypadají tak nějak přízemněji, jsou minimalističtější, nechci úplně jako někoho urazit, a se snažíme chodit tak nějak po špičkách. Máme tam delší výdrž baterie, takže nemusíte řešit, řekněme, neustále dobění, jako třeba u Apple Watchu. Je tam, je tam jednoduché ovládání, za mě osobně, je tam to NFC, které nemůže být praktické a zároveň tam těch chytrých funkcí, ale není zbytečně moc, aby ty hodinky nebyly složité na to užívání. Za mě osobně Garmin přesně ví, kam tím míří, protože když se podíváte na to promo video, jsou tam všechny ženy třeba okolo 40 až 50 a 9, že prostě ta cílovka je tam jasná. A myslím si, že Garmin z toho vybrusil tak nějak dobře. Ty hodinky jsou za mě šikovné, ale myslím si, že to není úplně ty hodinek, u kterých bych si někdo řekl, wow, ty chci třeba z funkčního hlediska. Nebo by třeba byly úplně jako nějaké pragmatické důvody, proč po nich sáhnout a nesáhnout třeba po Vivo Active 5, které jsou za mě jako fut lepší, chytřejší. Ale pokud vás ty upoutají designově, to je to nejdůležitější, tak si myslím, že to jsou výborné hodinky. Já si možná dovolím trošku jenom nesouhlasit s těmi mladými ženami. Myslím si, že i mnoho mladých žen, které během dne nepotřebují až tolik chytrých funkcí a naopak vyžadují třeba nějaký trošku společenštější status, a nějak ty hodinky prostě dopasovat ke svému oblečení a vyloženě nechtějí nějaké smarvočenou s černým ošklivým displejem a podobně, tak si myslím, že přesně pro ně jsou Garmin Lily. Uh, ale... Musím doplnit, že opravdu jsou to ženy, které během dne toho nepotřebují od těch hodinek až tak moc. Úplně ideální podle mě kombinace, že garminily nosíte přes den, právě třeba do kanceláře, a potom na večer třeba na nějaké větší cvičení, nebo když se jdete fakt jako někam zaběhat, nebo jedete na víkend nahoře, tak si vezmete nějaký pořádný sport tester a podobně. Takže pokud to někdo takhle dokáže zkombinovat, tak si myslím, že ty hodinky jsou vhodné pro prakticky jakoukoliv generaci, které se ty hodinky prostě budou designově líbit. Jo, jako to pracovní, to mě nenapadlo, může to být nějaký důvod, ale na druhou stranu třeba dneska už se dají i jiné chytré hodinky, nechci říct to slovo vybombit, ale možná ho asi řeknu vybombit třeba nějakým jako přízemnějším řemínkem nebo třeba nějakým pouzrem, do kterého to zacvakneme a ty hodinky jsou potom o něco přízemnější, minimalističtější, ale je pravda, že ty Garmin s ním a už jako nemusíte dělat vůbec nic a prostě, když vezme to do kanceláře, tak si myslím, že absolutně neurazí. A myslím si, šatům třeba, jako máš ty, tak vypadají úplně v pohodě. Možná i dobře. Já bych řekla, že vypadají opravdu dobře, sklidila jsem za něj několik pochval, takže myslím si, že tohle se Garminu opravdu povedlo. Každopádně, kdyby vás třeba Lily 2 zajímaly více do hloubky, tak potom dole v popisku najdete odkaz na článek, který brzy vyjde, možná už dokonce je vyšel, takže tam bude přímo odkaz. Kdyby vás třeba zajímaly nějaké další lifestyleové funkce nebo třeba sportovní funkce, tak dole v popisku necháme také odkaz na články nejlepší lifestyleové funkce a nejlepší sportovní funkce. Já samozřejmě, pokud by se vám toto video líbilo, tak budeme rádi, že nás podpoříte nějakým způsobem, ať je to like, komentář, odběr, sdílení, po případě zvoneček, který vás upozor, upozorní, nám mluvit, mm -hmm. nějakékoliv nové video od nás, už je to skutečně všechno, tak se mějte hezky a čau, čau. Mějte se krásně, sportujte a nezapomeňte, že ten správný čas je teď.